Tak my už jsme zpátky tady ve studiu, za malou chvíli se snad bude startovat zápas mezi Seronem a Revim. Já si musím přiznat, že i když tady jsou všechny ty vánoční ty výzdoby a podobně, že na mě ty Vánoce nějak nepadají. Na mě vůbec a nějak to zatím nefíluju. Asi je to možná i tím třeba minimálně teda tady v Praze, jak ani není ten sníh a prostě tak to už tady není třeba 20 let jako na Vánoce, ale je to prostě takový, nemá to tu atmosféru, no, takže na mě to taky zatím tak nějak nepadlo. Jako a hlavně asi jak jsme starší, tak už to taky tak jako nefílujem, že jo, to tady třeba pro děcka v chatu, ty to podle mě úplně žerou, teda co? No, protože hlavně jako třeba čekáš, některý z nich třeba furt čekají, jestli dostanou třeba tu PS5. Že? No jasně. A jako když to tam najdeš pod tím stromkem, tak to prostě tak jako je to bomba, no. Tak to hnedka rozbalíš, jo? A jdeš to škvařit. Každopádně to jako vzhledem k tomu, že to Ježíšek nemá kde jako sehnat momentálně většinou, tu PS5, tak je to docela složitá věc. Je to dneska vlastně taková zvláštní doba, že si i chceš něco koupit nebo někomu koupit, v případě třeba těch rodičů, ale nemůžeš, protože prostě se to jejich málo vyrobených kusů, ať už to jsou PlayStationy nebo to jsou iPhony teď momentálně. Já třeba na ten svůj taky čekám už 2 měsíce na ten nový a prostě není. Na iPhone? No, tak já prostě sebe teda třeba dílek 3 měsíce, tak to už radši počkám na další potom ještě. Já mám Hyundai Phone teda. Nevím, ty jak máš ty, Hyundai Phone? No jasně, no. A jak funguje? Dobrý, no, výborný to je. Jezdí to jak blázen. No? Je to elektrický a normálně 8-stupňovej ten procesor. Manuální. Manuál. No. No a my jsme tady zmeškali hnedka první gól a ten střílí možná i trochu překvapivě Dílej Revy. No, tak... Tak to je velká Revy. No, Revy se dostává hned tedy do vedení v tom prvním zápase a opravdu jako velice rychlý gól. A já jsem říkal, no, že on dává hodně gólů. Jo, tady jako... Ono se opravdu strašně těžko tady určuje favorit. My prostě toho favorita určujeme na základě samozřejmě nějakých dlouhodobějších jako výsledků, což samozřejmě Seron je určitě úspěšnější, ale Revy, když chytne prostě formu, je to něco jako třeba Pepau, Adulak, Dallas, to jsou hráči prostě, kteří když mají formu, tak hrajou naprosto skvěle. A to samý platí o Revim. FC Martin to samý třeba taky, když opravdu se mu hodně daří, tak je skoro neporazitelný, hraje výborně. Takže nemůžeme říct, že by tady rozhodně Revy neměl šanci proti Seronovi, to absolutně ne. Každopádně 1-0 tedy pro, jak říkáme, Dílej Revyho, což je jeho už taková ta starší přezdívka, kterou samozřejmě už dnes nepoužívá. Už tam má to 1905 díky účasti v týmu Bohemians. No ale Seron tady bude chtít samozřejmě odpovědět co nejrychleji nějakou tou brankou a vyrovnat na 1-1, ale Revy u balonu, Alovajran na Valverdeho, Renato Sanchez opět na Ovajrana, tohle to byla velice pěkná přihrávka, bude z toho branka, no je to 2-0, pozor, David Ginola se v 16. minutě trefuje na tu blížší tyč, no a Revy tady rozhodně překvapuje Serona. A tohle už je velice příjemné vedení, v 16. minutě co 2 góly, to rozhodně chceš, no ale pozor, tady je okamžitě sníženo a kdo jiný než David Ginola. O 2 minuty později, tak tady se nám roztrhl pytel z góly, když se nám neroztrhl pytel s vločkama na Vánoce, tak aspoň teda pytel s gólama. Doufám, že jiný pytel se neroztrhne. Jaký jsi myslel, Tomáši, teď? No, třeba Ježíškovi s dárkama, že si vím, že by ti prostě třeba Ježíšek dnes vpytli dárky, teď by se mu to někdo roztrhl a vytrousil by to někde prostě cestou. To bys asi nebyl šťastný. To by bylo v pytli teda. No. Ne, tak zatím zápas, kde to vypadalo, že Revy může jít do nějakého trháku, ale jak říká, okamžitě po tom gólu, tak přišlo to snížení a teď, pokud jste sledovali ten minulý zápas mezi Mariozem a Kubajsem, tak víte, že se dá opravdu stáhnout to i dvougolové manko během chvíle. Tady se bavíme o tom, že navíc Seron prohrává jen o gól zatím Neymar. Jarzinho zkoušel dávat do vápna, tady je Lucio. Ano. Lucio. Lucio. Já nevím vlastně, a tak já bych se píše Lucio, ale já mám pocit, že vždycky se říkalo v televizi Lucio, anebo to má být prostě možná Lucio prostě normálně. No, já popravdě taky nevím, já říkám Lucio jako krátce, to ale... To jsme si museli pustit možná na YouTube nějaký třeba jeho gól, kde to komentátor asi bude říkat.
ale je to asi celkem jedno. A tady se dostává Saitel Ovajran do zajímavé pozice. Měl to dokonce na silnější levačku, ale namířil ten balon pouze přímo na střed brány. Hakimi, Renato Sanchez a znovu kombinace těchto dvou hráčů, ale Jarzinho ukázal nakonec ten balon uzmout pro sebe. Neymar dole má Ferlana Mendyho, ale Neymar zatím, jak je mu vlastní, stál na balonu, také hráč, který už smutně opustil mistrovství světa v Kataru. Tomáš u toho pochopitelně byl přímo na stadionu, ovšem pouze na fotografii v kapse. Ale já jsem vlastně ještě Tomášovi psal po prvním poločase Chorvatů s Brazílií, jakože ho to nemusí aspoň tolik mrzet, že ten fotbal stejně nestál za nic, no jenže potom samozřejmě víme, že nakonec to vyrovnání těch Chorvatů v závěru, penalty, potom i ten zápas Holandska hlavně musel být neskutečný, kdy vyrovnali, jo. Jako mě popravdě by ani nevadilo, kdyby ty zápasy byly všechny nudný, ale prostě jenom ta atmosféra už je na tom, no, takže jako... A budeš to moc říkat jenom svým dětem, teda co? No, teda, Tomáši, že jsem měl letět do Kataru. Měl jsi letět do Kataru, možná nevím, jestli třeba nebudeš mít roční dítě a nebude ti 50, může stát u tebe. I to je možný. Ale no tak je to jasný, že to hrozně naštve. A člověk se v tu chvíli vlastně vždycky říká, to se může stát jenom mně, že jo? Přesně tak, jo, ano. Já to znám, říkal jsem si to v životě několikrát. Vždycky, ale, vždycky. Ale pak vidíme takhle kolem sebe, že se to prostě děje i ostatním. Je. Yeah. Ale jako... Stalo se to stovkám říct, lidem... Málo kdo jako v duchu říkal, že ti to jako nepřeje, abys tam jel, no. Jako, já fakt, myslím, že pár jich bylo, ale na druhou stranu... Tak to mě nevadí. Já jako jak jsem vstal, myslím, že to bylo ten čtvrtek, jak jsem se nové zbudil do rádia a od rána jsem nové myslel na to, jestli jako poletíš nebo ne. No jasně, no. No takže je to fakt jako nepříjemná věc, ale hele. Život je dál, co no, se tak... nedá změnit, už nemá cenu se nad tím rozčilovat. Přesně tady tak. David Ginola neproměnil příležitost, která mohla znamenat vyrovnávací gól. Seron tohle rozehrál trošičku na klasiku. Revy to věděl dopředu a tak tam s hráčem šel. Všem tohle znovu Ginola. Kylian Mbappé byl obsazený, tyhle zpětné přihrávky jsou vždycky trošičku na náhodu a tady se to potvrdilo. Saïd Ovajran v souboji s Carvajalem byl úspěšnější a tady je David Ginola a Revy vede 3-1. Seron také pouká do kamery. No, protože Seron tam měl dvě šance, neproměnil je. A teď Revy to ale vykombinoval dobře. Saïd Ovajran si stáhl ten balon do středu a pak našel Ginolu. To je no. Saitan Ovajran? Sait. Saitan. Saitan. Ne, víš, co to je Saitan? Nevím. To je taková jakoby pro vegany nějaká, nevím přesně, jo, co, nějaká náhražka masa, něco jako to, jak se to jmenuje? Tofu, něco takového. Takže výborná věc. Takže Saitan Ovajran. Saitan Ovajran. No, tak 3-1 tedy pro Delay Revyho. Možná trochu překvapivě. No a bude teďko na Seronovi rozhodně minimálně aspoň zkusit tu jednu branku, která by ho aspoň posunula do toho bližšího kontaktu. Yaya Touré, tohle je pěkná šance, Neymar to udělal nádherně, ale trefuje pouze břevno. Ale ještě Yaya Touré u balónu. Ginola, ten už musí skórovat a je to gól. 3-2 David Ginola, 49. minuta a za tohle si rozhodně Seron ten gol zasloužil, protože tam to udělal skvěle. Trochu smůly měl při té střele do toho břevna, ale nakonec se k němu štěstí, jak se říká, zády neobrátilo a Seron tedy snižuje hnedka na začátku druhého poločasu na 3-2 v tom celkovém součtu. No ale Revy přichází možná s odpovědí, ale nakonec ne. Jeden z obránců Serona si s tím perfektně poradil. A zabránil té brance na 4-2, ale opět. Seron se moc u balonu neohřál, ale nakonec Revy také dělá chybu a Seron už může dopředu a teď opět. Chyba na tom středu hřiště a teď oba dva hráči. Teď oba dva hráči, to je jedna ztráta balónu za druhou. Ani jeden z borců se nemůže uzmout toho míče na nějakou trochu delší dobu. Neymar, Yaya Touré.
No za chvíli by nám dokonce mělo začínat i nějaké to vánoční promo ve FIFA. No, tam máme nějaký ten Mbappé zhoršený, že jo, a tak. Já jsem popravdě neviděl, já jsem ještě neviděl, přiznám se. No, takhle, to nemá být vánoční promo, má tam nějaký vánoční dárek pro každého hráče. Staneš takovou sadu, jeden hráč na hostování na 7 zápasů a druhý nějaký upravený karty, byl tam třeba Mbappé v kartě 86, ale tohle je krásný gól. Nejdříve se tam tady narazil Otič, sajtal Ovajran a Mbappé dokonal dílo z Kázy Revy, vede se Seronem 4-2 ve 62. minutě. Tohle byla i trošku možná šťastná branka, rozhodně potom odrazu, ale na druhou stranu ta střela byla úžasná, takže tohle se Revy mu opravdu povedlo. A Revy se dostává opět do dvoubrankového vedení. No zpátky k tomu promu, já se přiznám, že jsem to neviděl, ale jako určitě si bude takhle nějaký dárek, jak říkáš, dobrý. To asi bude něco, co je stejně nepoužitelný, jak známe od EA, ale určitě by si myslím i tak ještě krom toho mělo být jako normální klasický nějaký promíčko, že by měly být nějaký vánoční karty, protože což bývá samozřejmě každý rok. No tak budeme doufat, že tam bude trochu něco zajímavého, ale myslím si, že letošní FIFU to bohužel asi ani tak nespasí. I kdyby tam dali cokoliv. Jarzinho. No Seron teď bude muset trošku přitlačit, protože sice má před sebou ještě druhý zápas, ale myslím si, že i pro něj by to bylo dobrý minimálně jednou skórovat, ale na druhou stranu se žene Revy, ale ne na dlouho. Ferland Mendy si s tím skvěle poradil. Paolo Maldini. Mbappé. No, tohle je dobře rozjetý útok. Jarzinho na levé straně. Co tam provede? Klička na Ginolu. A tohle jsem chtěl říct, že branka. Tam udělal výborně s tím Ginolou Seron ten scoop turn. Otočil se kolem toho hráče, ale nakonec téhle z té šance, kdy si myslím, že by tohle měla být asi branka. Seron neskóruje a mohl se dostat na dostřel toho jednoho gólu, ale neděje se tak. Teď to trošičku zakončil Seron jako sam oblouk. A opravdu... Každopádně jsme chtěli říct, že už tady byl výherce dresu, jak se jmenoval? Ano, ano, Kuba Čermák si přišel tady do Playzone Areny pro dres. No říkal, že to vlastně spojil rovnou s nakupováním. Že teda asi se přiznám úplně ta poslední věc, kterou bych šel v neděli před Vánocem a dělat do takhle velkého obchodňáku, jako je Westfield. Protože těch lidí tam je opravdu hodně. Na druhou stranu někdo to má prostě rád, takový ten předvánoční schon. A tím ale moc nemá rád FIFU pro dnešek Seron, protože ten může už ztrácet 3 góly. Naštěstí tam ale Lucio přispěchal včas. Ano. A nechal tak zapomenout. A Kylian Mbappého, který se třeba v tom včerejším čtvrtfinále na mistrovství světa s Francií neprosadil, ale i tak tam profackoval Oliviera Girouda po tom vítězném gólu. True. Je včera utkání zajímavé, že třeba takový Harry Kane, který včera nedal penaltu, tak proti Arsenalu snad neminul vůbec nikdy, zrovna proti týmu, kterému fandím. Mm. A na mistrovství světa to zakopl, jako kdysi třeba David Beckham proti Turecku. Že nějaký ty gify jsem na internetu už viděl, kdy to letělo do vesmíru a podobně, ten balón. 82. minuta, no tak ne, že by se Seronovi nehodilo v tenhle ten moment přeci jenom snížit, protože prohrávat o 2 góly to nikdy není příjemné, ale vzpomeňme si na zápas Kubaj s Marioso, kde tomu bylo taky tak a přesto ten, který vedl o 2 góly, prohrál. Marioso se tady rozloučil už s tímto turnajem a znamená to také, že Entropik neurvou žádný cenný kov, protože Marioso byl jediným zástupcem Entropiku na tomto turnaji. Největší šanci tak má stále Slavia a Sparta. Slavia tady má 3 účastníky, navíc u jednoho v semifinále. Sparta tady má Kástra i Serona, ale ten zatím tahá za ten kratší konec s Révim. Opět Al-Uvairan, který neustále roste na ceně z těch původních 450 tisíc je teď na nějakých 760. Takže to opravdu raketový vzestup a je to možná jedna z těch nejlepších útočných karet, když pomineme Matiase Bonana. A nebo Matiase Bonana, který hraje fantasticky, Tomáši.
na tebe vzpomněl, tam nějak byly penalty zrovna a to bylo právě, že to kopnul fantasticky. A tady může jít sám Ašraf Hakimi, to úplně zakončovatel není, ale nepotvrdilo se to. Ašraf Hakimi dává na 5-2 a Serona zahajzuje svoje sluchátka, Bůh ví kam. Zahajzluje? Co mi řekne? Ne, já myslím, že jo. Ne, neřekne. Snad ne. No ale takhle šel vlastně včera jako přesně sám marocký hráč v 90. Jo, něco. Jo. A jak to zakončil, nedal, no bylo to hrozný. Nepokopil. Naštěstí mu to nemuselo vadit, ale kdyby potom teda Portugalci vyrovnali, tak asi mu nepoděkujou. Každopádně Seron to lívnul? Nebo jak? Ne, to byl konec už. Ať to bylo 89. Ne. Jo. Tak já nevím. Podle mě teda. Já myslím, že byl konec už, ale tak to je jedno celkem asi. Já jsem teda... Myslím, že zahodil sluchátka po tom gólu, hele, 90-55, takže to bylo po rozehrávce konec. Já jsem viděl, tak to jsem si koukal blbě nějak. Ty se vyzbírej, Tomáši, jo, zase. Já jsem si to byla 89. Ne. Jo, tak mu pak byl hned konec, nám tady dávají z režie. Jo, no tak teď ono to, ten gól pad 90-55, takže to je jasný, že hned po té rozehrávce se to písklo. No Seron prohrával 3 góly, bude mít tady zajímavou předvánoční šichtu takhle u té odvety. A Bůh ví, jestli to samozřejmě zvládne, ale Revy potvrzuje ty moje slova, že má fazonu, hlavně po tom peči. A může v podstatě porážet úplně každého. A i Revy samozřejmě čeká na nějakou výhru. Kromě té kvalifikace, kterou vyhrál, kde nám vlastně zmínil, že to je vůbec poprvé, co tady v Čechách něco takhle velkého vyhrál, tak dneska by se tomu hodně přiblížil tím postupem do semifinále. No jsou to dva obři. To jak rozhodně. Seron, tak Revy, opravdu dva no, vysocí hráči. Oba si myslím, že už jako mají přes to 95. No to určitě, možná, no. Určitě. Revy možná přes 220. Jako Revy je fakt velký. No jen Seron samozřejmě, kor v jeho letech, narost teda hodně slušně. A to se bavíš o dílce v milimetrech, Tomáši, nebo? Mm-hmm. Takže... Ne, to... Je pravda, že oba jsou jako hodně na svůj věk teda urostlí. Jsou tři pravda. Nejvyšší hráči u nás, si myslím, je Revy, je to Seron a je to Adulak. A Kubajs ještě. Tak pojďme na odvetu. A Holub. Hodnej holub, ten tam patří určitě, ten je hned na čtvrtém místě v závěsu. Tak, pojďme se věnovat ale taky zápasu, Seron do toho bude chtít vlétnout, jako holub možná. Bude chtít možná už od začátku dát tu taktiku trochu víc do útoku, ale by se mu to nevymstilo. Jarzíno totiž v zajímavé pozici, teď jsem si říkal, jestli to nebude penalta, ale asi správně rozsouzeno, že v tomhle případě nikoli. Jarzíno, ten je na balonu prostě skvělý, ale teď mu nevyšel ten poslední krok. Přejít, tuším, že tam je Paolo Maldini vzadu. Takže opravdu je zajímavé jméno Mbappé. Yaya Touré. Kylian Mbappé byl v dobrém náběhu, ale Yaya Touré mu nenaservíroval přihrávku úplně dobře. Stále záložník pobřeží slonoviny Yaya Touré, teď už Thiago Alcantara. Už se asi nikdy moc neuvědomil, že ten Thiago se jmenuje jak prostě broušená kůže v autě. Autech, no. Tady jsme teda teď trošku prokecali obrovskou šanci Serona, který má fakt smůlu zatím. Nepadá mu tam skoro nic. Tady Neymar Brabus. No, no ale pozor! Ne, opět tohle je neskutečná smůla pro Serona, ten už se tam jen tak trošku ironicky pousmívává. Ginola to nedal prostě. To je neskutečný. Normálně Ginola I30N. No, tak teď je mi Serona trochu líto, protože tohle byla 1000000% šance a tady mělo být sníženo na 5-3. Ale stále pokračuje šance, teď už to musí, ne, opět, ne, to není možné, a Seron opět bouchá do stolu a kamera padá, teď se dokonce na chvilku vyplá. Ale teď je mi Serona fakt líto, tady to byly dvě úplně na 100% proměnitelné šance, Seron nedává ani jednu, jako teď ho tam vidíme trošku zaseklýho. V tomhle je lepší asi mít tu kameru na monitoru, protože... No to je ono. Kluci to mají asi představovat. No konečně! Ginola dává. Zasloužená branka, tady Seron to není vlastně oni. Vůbec neraduje, to je vlastně zajímavý na tom. Hele, už jo. Dokonce
Tady už narovnává kameru a tady si myslím, že to klidně už v tom součtu mohlo být i 6-5 pro Serona. To kdyby, rozhodně. Kdyby Revio nedržela hra. Každopádně i tak Seron vidí, že v tomhle zápase jednoznačně dominuje a tady šance si dokáže vytvářet. To ale nebude, Jaja Touré tentokrát nepřihrá přesně, už je tam tady zase rychlík Al Ovairan a také Ginola. Jsem taky dokonce přemýšlel, jestli třeba neprodat Bapeho s Ovairanem a místo nich nekoupit Ginolu, ale přijde mi to, že se já bych to nedělal. Že to úplně asi nevyplatí místo dvou mít jednoho. Tady sice je asi gólovější než oba dva, ale Mbappé je furt prostě dobrý. Zlatý Mbappé je prostě pořád dobrý za mě, no. Určitě, no. Hele, offside. Tohle bude offside. Když jako Ginola byl gólovej v té minulý FIFA, ale no je to takový jiný typ hráče úplně, samozřejmě nedá moc jako srovnávat. Takovej je to hnusnej, nevohebnej obr prostě, no, takhle ti to řeknu. Dražší Fernando Morientes. Ale co teda musím říct, co jsem si zažil včera při víkendovce, tak mi přijde nějaký buglej Olivier Giroud v takový té speciální kartě. Ten snad vystřelil včera jo. Pětkrát na bránu to a nechápu, dal pět to gólů. Bych nehrál. Je tom stojí si 40 tisíc a hrál jak R9 normálně. Jako ten bude mít agility něco jako Revy v reálném životě. No jako. A co tady ten trest? Myslíš, že to trefí Revy třeba? Vím, že ne. Saitan Ovairan. Hele. Ale nebylo to tak špatný. Ginolátko to tam dobře vypálilo. Ginolátko to tam pěkně vypálilo. Peculátko, Ginolátko, ale... Teď už Mendiátko. Luciátko na kancelátko. Adulátko. Na Karvachalátka. Jaja Turétko. 30. minuta, ale Seron dokázal snížit na rozdíl těch dvou gólů, což potřeboval, ale už jsme už říkali, už mohlo být asi klidně i vyrovnáno. Thiago teď špatně přihrál na Maldiniho a tohle se může vymstít Seronovi. Kylian Mbappé, Saitan Ovairan. Na pravé straně Carvajal to udělal skvěle. Jaja Touré, Thiago, Ginola. Co vůbec, Tomáši? Napadlo, koho ty vlastně vůbec hraješ takhle na stoperech? Já hraju Inform, Párek, Inform Tomori a Rio Ferdinand. No, hele, no ale pozor, tady je snížení. A ten Rio Ferdinand je dobrý? Jo, ten je furt dobrý, ten je furt good a i ten Tomori, jako musím říct, že stoperská dvojice jako Ferdinand Tomori je fakt jako... A že tam vlastně máš, ale to máš asi z SBCčka, ještě máš Essiena, že jo? No. Ještě mám Essiena. Ten, ale, a ten je dobrý? Jo, toho hraju na SDZ. To jsem neviděl nikdy vlastně, proti mě ani. Je dobrý, on je pohyblivý, samozřejmě nemá takovej rozptyl na to bránění třeba jako, že jo, Viera nebo tady ty karty, ale prostě jako je to takový mršnej, takový Kante druhej, no, takže dobrý. Já jsem zkusil vlastně včera jako před spaním ještě koupit toho Gendouziho z té speciální edice, tak uvidíme. To bych moc nevím. Ne, ale jako on asi na SDZ bude dobrý. Hrál právě jako proti mě, on má zachycení přihrávky no, 91. No. On bude mít, on má ty pavoučí nohy. Ale já si ale takhle vždycky někoho koupím, oskouším a třeba už po třech zápasech vím, že to není ono. No jasně, tak ho tak prodáš. Tak ho prodám, vrátí tam Renata Sancheze za 3000 zase. Jasně, no. A stejně tak jsem vlastně přišel na to, že nemá cenu zatím hledat náhradu za Kundeho, protože je prostě fakt dobrý. Kunde byl výborný vždycky, no. Zkoušel jsem i Van Dijka včera, jako lepší v bránění, ale prostě není tak rychlej. A zkoušel jsem i jako další hráče ještě a není to ono, prostě takže tam nechám zatím Kundeho. A pak jsem koupil toho Kima, který je skvělej, teda musím říct. Toho hrávají lidi, no. A tři zápasy jsem zkoušel toho Kerrera z toho, ale ten je takovej, má takový divný styl, běhu, mě to hrozně rozčiluje. Takže jsem nakonec, mám toho Kima, ten je skvělej. Musíme se ale věnovat tedy závěru prvního poločasu. No něco mi říká, že pokud to takhle půjde dál, tak se jenom otočí tenhle zápas. Ještě, jo, se tím to tak vypadá. I Revy musí cítit, a to známe i my, když hrajeme třeba víkendovku, že prostě cítíš, že prohraješ. Tak myslím, přesně si, tak, že přesně něco tak. Něco podobného teď má Revy, ale může pochopitelně dát třeba z breaku nějaký gól a už to zase bude o dva. Seron ale snížil na rozdíl jen jednoho gólu. Že je poměrně blízko tomu, aby otočil. 67% držení balonu, to už je opravdu hodně. To je dost. Zajímaly mě i statistiky na střely na bránu. A to vidíme možná po konci zápasu. Takže to bylo 6 něco. Já jsem právě taky neviděl to druhý, ale... Tady vidíme i naše auta. Samozřejmě Hyundai. Sponzora tohoto celého MČR. A my jsme je měli možnost vlastně si je...
vyzkoušet jak právě v Brně, tak i právě na, nedávno na konkurenčním e-cupu, který byl taky právě pod záštitou Hyundai, a musím říct, že bych se vůbec takovému autu nebránil, elektrickýmu, že to je opravdu hodně příjemný. A jak exteriér, tak interiér jako hodně futuristický, a mně se tohle líbí, ale tohle to byla velká šance Davida Ginoli, který vůbec nevystřelil. Nechal tam ten balon na pospas a golman si ho tam úplně v pohodě sebral. Thiago na Jarzinha, opět další šance, ale tohle udělal David Ginola špatně. Možná klidně mohla přijít rovnou střela na tu zadní. Valverde. Pět. David Ginola, ale na druhé straně u Reviho. No, Revi si to jakon snaží trošičku víc podržet, ale to už nevyšlo a Seron opět spěchá dopředu, ale ne na dlouho. Ferran Mendy si to tady ale perfektně pohlídal a... No, zatím vlastně, jak jsem i chvíli přemýšlel nad tím Ginolou, tak myslím, že po tomhle dvojzápase už ani nemusím přemýšlet, že vím, kolik toho spálil tenhle hráč. Poměrně hodně na to, že stojí už v úvozovkách jenom 1 600 000. Přeci jen ty ceny jsou trošičku už dostupnější zase. A dneska jsem se vlastně zrovna bavil s kamarádem o tom, že Mbappé, jak stojí už docela dlouho milion, že jindy v téhle fázi FIFA by stál třeba 3, 3,5, možná víc. Že si to vlastně nemohl koupit, a teď v téhle fázi FIFA milion je dost, ale samozřejmě není to, že by hráči neměli, a podívej se na Mbappého, který se obtáčí a dává zase gól a odskakuje na 2 góly trošku z otočky. I když tohle není ten Mbappé basicový, ale inform. Otázka je, nakolik třeba vždycky ta inform karta může být jako lepší, když vlastně je to třeba jenom o jeden skill rating. Za mě, já mám takový názor, že... Já to zkoušel párkrát a nepřijde. Není tam rozdíl, přesně tak. Já si myslím, že tam není rozdíl, že je to hodně jako v hlavě, že to je taky jako placebo. A že první inform od zlatý karty prostě in-game moc nepoznáš. A ten cenový rozdíl, který tam většinou bývá, je až zbytečně moc velký. Kor právě třeba u takhle drahých hráčů, jako je Mbappé, Neymar a tak dále. U koho třeba je rozdíl trošičku... Když to možná chceš mít, když takhle hraješ profi, nastřím, jasně, že to vypadá dobře. Když ty coiny máš, tak to vypadá dobře, ale myslím si, že prostě ten rozdíl tam jako není, no. Ale... Pozor, tady opět obrovská šance, Seron má smůlu. Já si troufám říct, že Seron tenhle zápas možná i měl spíš vyhrát. I když jako Revi rozhodně hraje dobře, ale Seron těch šancí opravdu měl strašně moc, který spálil. Ale chtěl jsem jenom říct, že třeba karta, u který jsem hodně poznal rozdíl oproti basic, nebo hodně, taky to nebylo zas tak moc, ale tak tak byl Dembele, který opravdu ten upgrade proti zlatý kartě, minimálně co se týče té střely, myslím, tak tam má docela uznatelný, tam je myslím nějaký +4, +5. Dembele, musím říct, že jsem měl basic a mám z piku toho Ivkovýho, tam to docela znáte. Přesně, přesně, ale tam ten rozdíl té ceny, jako je tam, byl tam třeba o 200 tisíc, jo, proti zlatý kartě, ale když se podíváš třeba na Mbappého, tak tam je ten rozdíl milion a to už je prostě hrozně moc, a na to, že ta karta má všechno +1, někde +2, tak to prostě... Za mě je to prostě takový placebo efekt, že ti to jako udělá pocit, že ta karta je lepší, ale přitom v podstatě mi přijde, že to je hodně podobný, no. Bobek ten jako já hodně chtěl, tak to je ten Jarzinho, protože ten je takový jo, naštěj, jo, já taky, špatně no. Se mu bere balon, ale to je taky, to je stále, i myslím, že v té nejnižší verzi je to 2 miliony, možná něco pod. Jarzáč, no. Takže to je docela hodně, Jarzinátko je drahý, Ginola. Ne, tady zablokovaný Jajou Turem a vpřed ještě může Seron vyrážet. Gol v téhle minutě, tak by mu ještě zajistil určitou naději na ten závěr zápasu. Zidane kombinuje s Jajou Turem. No a Mbappé, tohle jsou třeba hodně zákroky na náhodu, prostě buď tam projdeš a střílíš sám, a nebo máš smůlu. Ta druhá varianta pro Serona platí vlastně počas celé té série a tohle by už mohlo být definitivní pojistka. Al Ovairán ještě tam zachraňuje Donnarumma Serona, který má ale už jen 12 minut na to, aby stáhl 2 góly. Jarzinho navíc nachází Al Ovairána a Seron zřejmě vypadne z dnešního turnaje také. No, musím říct, že Revi hraje dobře, to rozhodně jo, a klobouk dolů, prostě porazit Serona, to není rozhodně jednoduchá věc. Na druhou stranu
Seron tam měl opravdu tolik tutovek, který neproměnil. A myslím si, že to neproměnění nebylo úplně jeho vinou. Ale prostě hra si řekla, že tohle gol nebude. A tady další branka, tohle je hodně velká smůla a tady se Seronovi nedivím, až je mi ho líto. Tady možná přijde i omluva od Reviho, nepřišla. Ale tady je mi Serona teda líto, protože takový šance, který měl on a tohle, co dostává za góly, je trochu nespravedlivý a musím říct, že mi ho opravdu líto. Tohle mělo být vyrovnaný zápas a ne, nebo respektive dvojzápas a ne něco, co skončí o 3-4 góly. Takže trochu smůla. Na druhou stranu nemůžeme říct, že by Revi, no dokonce o 4 už je to dohromady, že by Revi hrál špatně, to jako Revi si ty šance vytvářel, proměnil je a o tom to prostě je, takže taky rozhodně klobouk dolů před Revim za ten jeho výkon. Ale myslím si, že kdyby teď ta hra byla tak nějak spravedlivá na obě strany, tak tady máme vyrovnaný utkání. No, nicméně tady už je úplně jasné, že Seron nám vypadne z tohoto dnešního turnaje, z téhle druhé zastávky MČR. A podívejme se na to, co to Seronovi dělá. Seron tam hází ovladačem. Já se tomu samozřejmě tady směju, ale ono to úplně vtipný není. Kdo znáte tu hru, kdo to hrajete, tak víte, jak vás tohle dokáže naštvat. I třeba jenom, když hrajete Division Rivals nebo víkendovku. Natož v turnaji, tak divím se, že Seron ještě ten ovladač vůbec má. No, trochu smůla pro Serona, ale... Jako určitě to není na to, aby to skončilo 8-4, to rozhodně ale to je spíš dáno, 9-4 to mělo být. Že to otevřel, mělo to být 10-4, podle mě, a bylo by malo. Ne, pochopitelně tady Seron prostě měl smůlu, měl i víc šancí, ale tím nechceme říct, že Revi nehrál vůbec dobře, že si vůbec nezasloužil postoupit, to ne. Ale zkrátka, kdybychom měli vybrat jednoho hráče, který asi byl prostě lepší, co se týče šancí, tak by to byl Seron. To asi souhlasíme, no. Těch tutovek tam bylo fakt hodně moc a Seron je prostě neproměnil. No a teď si vím, že tady vlastně máme turnaj, který už určitě nevyhraje Marioso, nevyhraje ho Lucky, protože ten trénink není, nevyhraje ho Seron. Takže no, už bude jako... to někdo takovej, s kým bychom třeba až tolik nepočítali. Já si myslím, ale tak pořád tam máme Peposlava, máme tam Mrkyho, Kubajs, ale pořád máš za ty větší favority Seron, Lucky, Marioso. Určitě. Se furt bavíme, že to jsou vždycky jako takový největší tři. A asi ani nemusíme vždycky brát tu aktuální formu, ale spíš, že prostě mají za sebou dlouhodobě zkušenosti. Stejně tak, jako když prostě se dělají predikce na fotbalové zápasy. No. Tak tady uvidíme ještě ty góly, které bude hodně v těch replayích. Tady nám píše Jan se zajímavý postřeh do chatu. Je takhle. Aha. Teď napsal jedinou rozumnou věc. No, poslední. Ta frustrace tam opravdu je, říkám, tady se Serona musím zastat, protože opravdu on tam měl několik 100% tutovek a potom i góly, který dostal, byly trošku některý náhodný, ale opět, tím nesnižujeme výkon Reviho, absolutně ne, ale tohle je strašně nepříjemný. I jsme viděli vlastně v té šanci, jak tam Seronovi běžel ten hráč rovně do autu a nemohl s tím nic dělat, takže já si myslím, že tam měl nějaký delay nebo něco, ale takhle to je a postupuje nám teda Revi a my se o tom samozřejmě pobavíme ještě za chvíli, no, takže to bude nejlepší, si dáme krátkou Filipe reklamu, pak přijde Kany a pokecáme o dalším průběhu turnaje. Co pro vás svět znamená? Najděte, co vás žene vpřed. V co máte víru? Uvnitř se skrývá to nejlepší, ale záleží i na detailech. Už ani krok zpět. Síla pro váš svět. Ioniq 5. Čistě elektrický. Kdysi dávno superpočítač navrhl perfektně tvarovaný chips Pringles. Věděl, že jednoho dne si hráči nebudou chtít špinit ruce, aby zůstali ve hře. To byl zásah. Pringles, mind popping.
Další překvapení. Revy postupuje dál do semifinále. Máme tady tak překvapivé semifinále Revy versus Kubice. My dokonce máme už připravený i rozhovor se samotným Revem, tak se jdeme zeptat na jeho pocity ze hry, protože pro nás rozhodně překvapení, že postupuje nad tak skvělým hráčem, jako je Seron. Každopádně Revy, už tě vidíme, ahoj, tak velká gratulace a popiš nám možná na začátek trošku ze svého pohledu vývoj tohohle samotného utkání. Ahoj, ďakujem veľmi za gratuláciu a úprimne ten prvý zápas si myslím, že som bol o niečo lepší ako Domino, vytvoril som si tam trošku viacej príležitostí, podarilo sa mi streliť aj viac gólov jak on. Akorát potom v tom druhom zápase ten prvý počas mi nejak ušiel, tam mal dať niekoľko gólov, možno 5-6 gólov, ale tak hra mi trošku pomohla a nakoniec sa mi podarilo vyhrať. Dá se nějak připravit třeba na ten styl Serona, nebo prostě se připravuješ na každého hráče stejně a nedá se nějak specificky třeba připravit, dám příklad, na Serona nebo na Lakyho a tak dále? Určitě se to dá, lebo podle mě se rozdělují ty hráči na také dve skupinky a jednou skupinkou je tí, čo utočia cez kraje a tí, čo utočia cez stred. A na Serona mi celkom vycházela formácia na 5 backov. Čiže to bol možno taký ten kľúč, že som ubránil ten stred a potom sa mi podarilo dať viac gólov. Okay, díky. Tak další. Tak Revy, obrovská gratulace k výhře nad Ceronem. Těžký zápas. A já možná se tam trošku úplně na jinou otázku z jiného odvětví, ale jsou Vánoce, tak mě by třeba zajímalo, jak ty třeba prožíváš, jestli to na tebe tak atmosféra nějak padá, nebo to taky tak nějak úplně nefíluješ. A ještě, jestli máš třeba už nějaký dárky nakoupený. No, dárky som už trošku vymýšľal a ďakujem každopádne za gratuláciu a tá vianočná atmosféra, no, v tom živote gamerov to možno vyzerá tak, že si dáme tú čapicu na hlavu a hráme ďalej tú FIFA, takže nejak podobne to vyzerá aj u mňa. Takže takhle máme podobne všichni, dobře. Ďakujem, Revy. Ja taky gratuluju a chtěl bych se zeptat, jestli tam je teď třeba ve FIFA nějaký hráč, který tě nějakým způsobem zaujal a přemýšlel bys o tom, že si ho třeba koupíš, protože těch prom zase hned několik vyšlo od té doby, co jsme se viděli naposled, tak je teď někdo, koho bys chtěl pořídit do týmu nebo o něm přemýšlíš třeba? V prvom rade ďakujem za gratuláci a úprimne zaujal ma z toho nového proma určite Leo, pretože to je kartička s 5-kovými skillami, čo pre mňa je úplne jak vyšitá na mieru. A tiež aj na stopera ten Militao ma celkom zaujal, akurát neviem, či by som ho celkovo linkol nejak, ale tých kartičiek vychádza strašne veľa, ono my máme tých prom už tak, jak sme mali vo FIFA 19 za celú FIFA. Takže v podstate ono, tie kartičky ešte budú vychádzať, ale určite si myslím, že ten Leo je taký ten jeden, koho by som tam chcel. Je to dobře podle tebe, že vychází tolik těch prom, nebo se spíš řadíš mezi tu většinu, že je toho přeci jen až moc na to, že FIFA je vlastně venku necelý 3 měsíce a už teď Lionel Messi třeba stojí 60 tisíc? Ty ceny hráčov, tých basics sú celkom uletík, pretože fakt, aby Messi stalo tých 60 tisíc a Ronaldo 90, tak to sme nezažívali v minulých Fifách, ale úprimne mne sa to páči, že tam máme viac menej viacero tých kartičiek, pretože aj tie možnosti potom, čo môžeme hrať, sú väčšie a ona aj tá meta potom trošku sa obmienia a za mňa to je určite pozitívne. Dobře, díky. OK, tak díky za rozhovor a možná se slyšíme po dalším zápase, buď po semifinále, a nebo třeba o třetí místo a potom samotný finále. Tak jo, měj se zatím, čau. Děkujeme.